sobotu 2. února se v pražském Radiopaláci uskutečnil slavnostní gala večer České jezdecké federace, kterého se zúčastnili členové jezdeckého klubu Kolovrat v čele s paní Dominikou Kolovrat-Krakovskou. V rámci večera proběhlo slavnostní vyhlášení výročních cen České jezdecké federace. Speciální cenu navzdory všemu získal jezdec Lukáš Hnát, který dosahoval celou sezónu výborných výsledků. Slečna Barbora Kamírová obdržela cenu vycházející jezdecké hvězdy roku 2012 a pan Miloslav Šimáček obdržel cenu za dlouholeté pořádání mezinárodních závodů koňských spřežení v Nebanicích. Zvláštním hostem večera byl vynikající belgický jezdec a trenér, pan Niels Bruinsnels. K tanci i poslechu hrál orchestr Jelband a zdálo se, že si zúčastnění užívali pohodové atmosféry celého večera a všichni se dobře bavili a poznali se trochu jinak než na závodech nebo jezdeckých trénincích. Budeme doufat, že jezdci nazbírají přes zimu dostatek sil i elánu do nové jezdecké sezóny 2013.